prostě musíš dělat to, v čem seš nejlepší. A já nemůžu pořád, vole, jenom píchat děvky, vole. Já mluvím o hraní fotbalu, vole. Nebudu hrát fotbal, prostě. Pověsil jsem kopačky na hřebík. Když nám přišel, tak byl samý holky, samý kalení. Čau, jsem tvůj syn. Tak už mu řekni, že to není pravda, ne? Před 9 lety jsme spolu spali. Kolik tě? 8. To nesedí, vole. Kdyby ses o dítě nedokázal postarat ani měsíc. Ale dokázal, baby, doma je levá zadní, ne? Nedáme si panáčka. Rád. Kdyby cokoliv, tak volej. Jo, jasný, prostě. To bylo na mě. Co budeme dělat? Hovno. Budeš tu měsíc, pak se zase pakuješ. Vstávej, vstávej. Au, co děláš? Víš, že všude to bylo. Fotbal je hra pro potomce. Ty vole, my spolu nemáme vůbec nic společného, chápeš to? Tady něco, co by třeba bavilo jeho. Třeba domino. A když tam já nemůžu, když jsem tam naposled zechcel bar, vole. Ne, ten striptýzovej klub, ty demente tu hru, myslím. Dalšou, udělej mi kávičku, prosím tě. Teď, když deliga do finále, bude potřeba trochu víc jednat. O čem? O výsledcí. O rozhodčí. Bez rozhodčích, akorát po hřišti pobíhá 22 maníků a honěj se za Mičudou jako čuráci. Kolik vám dluží Hulnek a... Musím teď jasně, že by šel do Slavie, to je atlet. On lítá po hřišti jak Gripen, čověče, tvrdolíne, ty vole, nevrvni. Takže ještě jednou, vlevo plyn, vpravo brzda, jedem. Není to obráceně? No vidíš, že to umíš. Prvé ten správný vzor pro mládež. Já chci, abys mi to udělala. Ne, teď a tady. Jsou prasat, až rád na hajzlu, když tady lidi serou. Kde je můj táta? Může jich být víc. To jde? Nebuď debil. Tak pojď mrdat. Jo, jdu, děkuji.